Rudolf Luskač, odkaz lovce Tají, Část 18. Šulgin si netroufal provést vloupání sám. Chyběly mu prý k tomu potřebné znalosti. Ale Pugovkin si věděl rady, vyhledal v Leningradě někdejšího šenkíře, kterého znal ještě před revolucí, a ten mu obstaral vhodného člověka. S ním pak Šulgin v noci provedl vloupání do Olegovy vily. Aby neprozradil pravý účel lupu, odcizil kromě Puškinovi knihy básní několik šperků, které přenechal jako odměnu najatému pomocníkovi. Když Šulgin předal knihu, knihu Pugovkinovi, Pugovkin, ten v ní nedočkavě listoval, až našel to, co potřeboval. Poznámky a mapku. Veliká skvrna tuše však přikryla důležitá data. Jeho poznesená nálada pominula a knihu zlobně odhodil. Šulgin ho konejšil, že není vše ztraceno. Hledání pokladu bude jen obtížnější a potrvá delší dobu, hlavně, že mají základní orientaci. Při druhé návštěvě Pugovky na u Olega se situace změnila. Oleg bývalému velkoobchodníkovi sdělil svůj záměr odjet do Vertlovky a Pugovkin pochopil, že vnuk se chce vydat za pokladem svého děda. Tu se v mozku starého vydřiducha a bezohledného chamtivce Pugovkina zrodila myšlenka odstranit nepohodlného dědice. Šulgina prý myšlenka na něco podobného děsila. Pugovkin ho přemlouval a když to nepomohlo, pohrozil Polesnému. Jsme brachu svázáni jedním provázkem a nemůžeme táhnout jinak než společně. Kdo potáhne jinam, tomu se zamotá provázek kolem krku. Hrozba na Šulgina Učingová. Od té doby se stal poslušným nástrojem v rukou Pugovkina. Po návratu na Sibiř přistoupil Pugovkin k přípravám pro uskutečnění svého úmyslu. Do věci zasvětil ještě dva další zapřísáhlé nepřátelé socialistického řádu, o kterých posměšně říkal, že by za peníze a zlato prodali své duše třeba satanu. Jednomu z nich, Čuvajevovi, se podařilo dostat místo nákupčího u spotřebitelského družstva a druhý, bývalý majitel několika mlínů Arbuzov, se uchytil jako účetní v okresní výkupně Kožišin. Skutečnost, že oba noví kumpáni působili v okrese, do něhož patřila vertlovka, se velmi hodila. Oba byli často na služebních cestách a znali celé okolí. <kly> Pugovkin též znal starého lovce Orlova a věděl, že ho Olek jistě navštíví. Proto poslal Šulgina na zvědy. Tomu se podařilo od nic netušícího Rodiona Rodionoviče vyzvědět, že Olek přijel k Křižovovi. Pak nebylo nic snadnějšího, nežli očekávat jeho příchod. Pugovkin dobře věděl, že Olek nemůže podniknout cestu do odlehlých krajů tají sám, a jistě si vyžádá průvodce a nebo doprovod. Uložil Šulginovi, aby si za každou cenu vymhl účast na eventuální výpravě a získal si Olegovu důvěru. Další dva spiklenci, Čuvájev a Arbuzov, měli ve vší tajnosti následovat expedici. Z toho všeho bylo patrno, že stany ničema Pugovkin vše velmi dobře uvážil a promyslil. Po Olegově příjezdu se výprava uskutečnila a Šulgin dosáhl toho, co zamýšlel. Pod záminkou, že pořídí popisy dosud neznámých porostů, podařilo se mu zúčastnit naší výpravy. Čižov i Starobor v něm viděli znalce tajgy a tudíž vhodného a platného účastníka. Neměli nejmenšího podezření vůči všeobecně známému a energetické energetickému energickému polesnému. V naší společnosti Šulgin záhy poznal, že Oleg pravý důvod výpravy před všemi utajil. A tomu ve značné míře usnadňovalo provedení zločinného plánu. Za daných okolností by pravá příčina zavraždění Olega, jediného člověka, který o pokladu věděl, zůstala utajena a mohla být vyložena jako dílo náhodné bandy lupičů v Tajze. Pugovky byl přesvědčen, že Oleg bude u sebe mít přesné údaje o místě, kde se poklad nachází, a upozornil Šulgina, aby se zápisu rozhodně zmocnil. Nesměli se dostat jiným osobám do rukou. si pochopil, že odcizení zápisu bude jeho prvořadým úkolem. Po odstranění Olega již budou mít docela vyhráno. Bez Olega nikdo z výpravy k Surungackým horám nepojede, a hledání pokladu bude výhradně záležitostí spiklenců. Dva Šulginovi kompáni se skrývali v okolí vrtlovky a vyrazili hned za naší výpravou. Značkování cesty, které bylo svěřeno právě Polesnému, jim velmi usnadnilo pronásledování. Šulgin s nimi zůstal ve spojení, aby je informoval o stavu věcí. Proto také zůstával pozadu. Ale omezoval styk s nimi na co nejmenší míru. Jeho kumpáni byli však tak neopatrní, že hned zpočátku si v noci zapálili velký táborák, který postřehla, naštěstí pro ně, jenom Tamara. Proto je Šulgin příštího dne vyhledal a řádně jim vyčinil za neopatrnost. Zbudila nežádoucí podezření a mohla prozradit jejich přítomnost. Nám pak vysvětlil své spožení tím, že zbloudil v lesním hřbitově, kde Soumar přetrhl popruh. Pozorná Tamara, která instinktivně Polesnému nedůvěřovala, poznala finkovanou opravu popruhu, poukázala na ní, ale ani Olek, ani já jsme tomu nepřikládali význam. Když jsme pak na další cestě uvázli v bažinách, vyhledal své společníky, aby jim usnadnil cestu. Další a nejdůležitější setkání kompliců se odehrálo v době, když jsme pátrali po úlomcích meteoritu. Jemenka nám vysvětlil další směr cesty pro případ, že bychom mezi sebou ztratili spojení. A určil sraz u kamenného žlebu, který podrobně popsal. Tušulgin pochopil, že úzký žleb je pro přepadení jako stvořený. Nabídl se, že zůstane u soumaru, Ale sotva jsme se rozjeli, spěchal ke svým společníkům. Domluvil s nimi postup zákeřné akce do všech podrobností. Jelikož Olega znali jenom podle popisu, rozhodl se, že pojede před ním, aby přesně věděli, na koho mají zautočit. Nepochybovali, že se podaří záměr provést, ale přece jen se domluvili pro případné úspěchu. V tomto případě měli Čuvájev a Arbuzov vyčkat další vhodné příležitosti, zvýšit opatrnost a nic bez vědomí Šulgina nepodnikat. Šulgin vyprávěl se stále delšími přestávkami. Mluvení mu dělalo potíže. Když se přiznání ukončil, řekl s námahou, Olegu Ivanoviči, než jsem začal svou zpověď, řekl jste, že mi předem všechno prominete. Teď, když všechno víte, vím, že je to nemyslitelné a úplně nemožné. Oleg se pomalu zvedl a šel k východu stanu. Tam zůstal stát, rozunul závěs a hleděl mrčky na světlé břízy. V pozadí se prostírali nepřehledné porosty jedlí. Břízy se zdály bílým řebenem na kraji zeleného a zrádného moře, které skrývalo nesčetné záhady a nebezpečí. Šulgin zavřel oči a v stichlém stanu znělo jeho těžké dýchání a sténání. Olek se otočil pomalu usedl vedle něho a z rozčilení třesoucím se hlasem pak řekl. Udělal jste mnoho zlého, ale co jsem řekl, to platí. Promíjím vám. Polesný otevřel oči a nazvihl hlavu. Koust, koutky úst se mu chvěli, chtěl něco říci a pokoušel se zadržet pláč, ale prudký nával kašle mu skroutil obličej bolesti. Marně se snažil polikat sliny, Musel si stírat rukou růžovou pěnu, která mu vystupovala. Su. Tamara se k němu naklonila a se mi řekla, uklidněte se, nesmíte se rozčilovat, škodí vám to, vzmužte se. Dva dny pak blouznil Šulgin horečce. Třetího dne se mu ulevilo. Nabil vědomí a často pil osvěžující studený čaj. Dokonce i pojedl silnou polévku, pro něho zvlášť uvařenou z několika jeřábků, které střelil starobor. Tvrdil, že bolesti pomíjejí, měl však podivně průzračné oči a často upadal do krátkého spánku. V noci se jeho stav znovu zhoršil. Museli jsme se střídat u jeho lože. V poslední chvíli života požádal Čižova, aby za něho napsal krátkou závěr. Přiznával se v ní ke všemu a uvedl své společníky. Pak upadl do spánku. Ze kterého se už neprobudil. Smrt polesného Fyodora Lavrentijeviče Šulgina nás postavila před těžký problém. Pokračovat se horám, nebo se vrátit smrtvým do Vertlovky a oznámit celý případ úřadům? Po delší úvaze a debatě jsme přišli k závěru, že by nebylo účelné přerušit výpravu k Surganským horám od nichž nás dělila již jen dvou až tří denní cesta. Starosti nám činili Šulginovi společníci, kteří o jeho smrti nevěděli a jistě čekali na jeho další pokyny. Že by se o své vůli znovu pokusili o přepadení, bylo málo pravděpodobné. Jestliže se ovšem nedozvědí pravý stav věcí. Smrt Polesného musí tedy zůstat před nimi utajena i pro případ, že by slídili okolo tábořiště. Proto jsme ve stanu vykopali hrob a mrtvého tam dočasně pochovali. Půdu jsme pečlivě srovnali a hrob zakreslili na malý náčer. Pro všechny eventuality jsme kromě toho sepsali o celém případu podrobný zápis ve třech opisech, který všichni členové výpravy podepsali. Jeden převzal Čižov, druhý Olek a třetí byl svěřen mě. Odstranili jsme též všechny stopy po Tigrovi, kterého hned příštího dne polovu Jemenka a Starobor přivezli na voru do tábora. Tigr byl mohutný samec, překvapující velikosti. Délka jeho těla měřila 235, oháňka 100 cm. Jeho váhu jsme odhadli na 150 až 180 kg. Byl krásně vybarven. Základní barva jeho těla byla červeno-rezavá. Na ní vynikaly četné příčné úzké černé pruhy. <kly> Hlava byla zbarvena složitou kresbou černých proužků. Letní srst byla krátká a hrubá. Osm kulí, z nichž pět bylo smrtelných, provrtalo šelmě tělo. Kdo ji tedy vlastně zastřelil? My tři. Malý kolektiv odhodlaných lovců. Staženou kůži Jemenka pečlivě ošetřil a uložil mezi náklad. O tom, komu kůže z tygra připadne, měl po návratu do vertlovky rozhodnout los. Buď Jemenkovi, nebo mě. Třetí střelec již nežil. Z opatrnosti jsme tygra zakopali, aby naši nežádoucí nohsledové Arbuzov a Čuvájev o lovu a jeho následcích nic netušili. Jemenka podotkl, že se málem podobáme pověrčivým lovcům z kmene oročů, kteří ambu za starých dob pochovávali. Chybilo jen zimní oblečení pro pruhovaného vládce tajgy a malý oltářík. S poněkud stísněnými pocity jsme konečně po pěti dnech rozebrali své stany a opustili tábořiště, kde jsme prožili tak vzrušující zážitky. Vydali jsme se na poslední etapu cesty, která nás ještě dělila od zaslíbených hor. Kapitola čtvrtá Poklad surunganských hor Není snad třeba zvlášť zdůrazňovat, že Čižov a Jemenka byli poněkud rozladěni, že jim Olek pravý důvod výpravy zamlčel. Považovali to za projev nedůvěry a Olek musel užít veškeré své výmluvnosti, aby je přesvědčil, že ho k tomu nutila jen a jen opatrnost. S celou záležitostí se svěřil po příjezdu do vertlovky jen starému lovci Rodionu Rodionoviči Orlovovi, který byl rovněž názoru, že bude nejlépe pravý důvod výpravy neohlašovat a sdělit jej až na místě. Vidíte, i přede mnou mlčel jako ryba, ačkoliv v jiných věcech byl mnohem zdílnější, stěžovala si tamara. Olek z až po uši. Nevěděl, zda-li výtka byla míněna vážně anebo žertem. Já, já, koktal, Rodion, Rodionovič mi kladl na srdce, abych ani vám tam, Marečko, nic neřekl. Nakonec všichni uznali, že Olek jednal správně, řídě se nad to ještě i radou starého lovce Rodiona Rodionoviče když v zájmu věci udržoval své tajemství. Dosti o tom, rozhodl Čižov. Je nutno stanovit další postup. Seskupili jsme se okolo Petra Andrejeviče, abychom vyslechli, vyslechli, na čem se Jemenka i on dohodli. Podle toho, co řekl Šulgin, budou nám jeho dva kumpáni i nadále v patách. I jdou si po dobře značkované cestičce, která nám sice usnadní zpáteční cestu, ale zároveň jim slouží k pronásledování. Dohodli jsme se s Jemenkem, že je povedeme za nos. A jakmile dosáhneme kamenitého místa, kde stopy našich koní nebudou tak znatelné, zabočí Jemenka do tajgy a znač, začne značkovat cestu v úplně jiném směru. Povede je obloukem, až najde nějakou rozhlejší bažinu. Tam vydupe pěkně znatelné stanoviště a značkování přeruší. Nechť si pak lámou hlavy, kam jsme se ztratili. Myšlenka se nám zamlouvala. A když jsme dosáhli skarnatého návrší, odbočil tunguský lovec na sever, kde se prostírala nepřehledná černá tajga. Seskočili jsme z koní a Tamara s nimi odjela. Připadá nám úloha zametat bez taký málo znatelné stopy kopy. Pod návrčím tekla říčka. Jejího řečiště jsme použili pro další jízdu a voda se postarala o dokonalé smytí našich stop. Až po delší době jsme se zastavili, abychom čekali na Jemenka. Dohnal nás teprve odpoledne a vyprávěl, že zajel do tak zrádné bažiny, že se s ní sám sotva dostal. Pro zákeřnou dvojici bude cesta opravdu tvrdým moříškem. K večeru jsme dosáhli kopcovitého úseku který z zvolna přecházel do Vysočiny. Hřbet Vysočiny byl rovný a rostly zde výhradně listnaté stromy. Po vodě nebylo ani památky. A proto jsme byli nuceni pokračovat v cestě, dokud jsme nepřijeli k říčce, kde jsme mohli napojit koně a připravit si večeř. Říčka šuměla a bylo slyšet zvláštní žblunkání by někdo házel do vody kamení. Jízdáky jsme pozorovali, že se z vody vynožují střívené šípy. A když jsme dojeli až ke břehu, sledovali jsme, že to bylo množství ryb, které vyskakovaly z vody a lovili hymys létající nad hladinou. Byl jsem dost unaven a začínala již tma. Ale nedal jsem si příležitost ujít, a zkusit rybářské štěstí. Rychle jsem připravil prut, navázal šedou umělou mouchu a silným vzmachem ji hodil až do vody. Sotva se moucha dotkla hladiny, ozvalo se hlušné plesknutí a první oploutvenec poznal, že bývají i zdánlivě chutná sousta nestravitelná. Vyskočil několikrát ze svého rodného živlu, ale všechny pokusy o únik selhaly. Za chvilku se ocitl na břehu. Byl to lipan o váze 2,5 kg. Šel jsem tiše podél břehu, abych vyhledal druhou túňku. A tu jsem zahlédl na protějším břehu něco, co se podobalo sedícímu obru v kožich. Napěl jsem zrak a mimo děk jsem zatajil dech. Téměř proti mě ve vzdálenosti 8 až 10 metrů, seděl veliký medvěd a požíral rybu. Můj příchod ho vůbec nevyrušil. Žal klidně dál. A teprve, když jsem zůstal nehybně stát, zakýval hlavou a postavil se na čtyři tlapy. Pak se ozvalo hluboké bručení a hunáč pomalu a s rozvahou šel po břehu dále. Přešla mě chuť pokračovat lovu při takové konkurenci a rychle jsem se vrátil do tábora. Moje vyprávění však nezbudilo žádný velký rozruch neboť sibirští lovci jsou na podobná setkání zvyklí. A tak zůstal Lipan mým jediným večerným úlovkem a stačil pro nás jenom jako předkrm. Říčka byla i jinak velmi zajímavá. Z velkého okruhu jsem večer a v noci táhla zvěř, aby se zde napájela, ba i koupala. A naši psi proto neustále větřili, kňučeli a vrčeli. Čižov konečně zjednal klid tím, že je usadil do stanu. Chvíli nám dali pokoj, ale pak znovu zahrájili trojhlasně svůj unlý koncert. Jeden ze psů se dokonce proplazil pod stanem a s nehorázným štěkotem zmizel mezi stromy. Za několik okamžiků následovali ho příkladu, ostatní dva a záhy proplku u říčky nehorázný hluk a řev. Vyběli jsme za nimi. Náš táborový ozeň oheň již téměř pohasl. A viditelnost byla velmi malá. Šel jsem rychle do stanu, abych měl pro všechny případy po ruce pušku a když jsem se vracel, proběhl mi mezi nohama neznámý tvor. Hned na to do mne vrazil kdo větší a sotva jsem s obtížemi našel ztracenou rovnováhu, byl jsem pobalen zvířetem, které mě převyšovalo téměř o hlavu. Byla to losice. Mým soudruhům se nevedlo o nic le. Kamara se hlasitě smála a honila někoho ve svém stanu. Olek ležel na břiše a volal, Moja lava, moje lava! Zatímco starobor se válel po zemi a snažil se udřet zvíře, které pronikavě ječelo. Největší nesnáze měl Čižov. Chtěl vběhnout rychle do stanu pro pušku, někdo ho však zezadu udeřil a nazvedl tak, že se ocitl na střížce stanu. Nosné kůly váhu jeho těla samozřejmě nevydrželi a stan se pod ním zhroutil. Všechno se odehrálo z nenadání a tak rychle, že než jsme se zpamatovali, zavládlo zase ticho. Jenom někde v dáli halasili psy. Mám ho! Mám! volala Tamara ze stanu. Ale kopé! Kopé! Holek vyskočil a běhl do stanu. Narazil však ve spěchu a v polotně na napjatý provaz stanové střížky. Provaz odpéroval a odmrštil geologa zpět s takovou silou, že se dvakrát převrátil. Uch, zahučel Olek a víc nepronesl ani slova. Pak vstal a se značně zmírněnou rychlostí vešel do stanu. Výjev byl tak komický, že jsem se smál, až mi zvrhly oči. Starobor zatím s jemenkovou pomocí zdolal živou kořist. Již podle hlasu jsem poznal, že chytil opět celé divočáků. Kvičelo a chrochtalo, škubalo běháky, až mu hodili na hlavu spaci pitela zavázali. Tamara ulovila ve stanu skotačivého koloucha pižmového, který se podobá srnčímu. Třásl se, škubal sebou a pískal i bekal. Co s ním? ptal se Olek. Je celý ustrašený. Není divu, smál se Jemenka. Dostal se do stanu a Tamara si ho tak objala, že div nevypustil duši. Co s ním? Necháme ho do rána tady a pak ho pustíme. Z jednoho bachyněte máme o jídlo postaráno na dva dny. Tamara polekaného koloucha hladila a domlouvala mu, aby se uklidnil. Pustit to nemohla, neboť naši psi se dosud nevrátili a mohli by ho v tajze zle zřídit. Musel tedy přes noc sdílet obydlí právě s Tamarou. Čtyřnoří tuáci přišli domů, když jsem právě usínal. Dostali od svých pánů výprask, který si sice zasloužili, ale který vzhledem k tomu, že se postarali pro nás o vzácné povyražení, dopadl mnohem mírněji, než se mohlo očekávat. Ráno jsme pustili mladého kabara na svobodu. Ani neutíkal. Jenom zabekal, otáčel se a pomaličku odklusal. Než zmizel mezi stromovým, dvakrát se zastavil a ohlédl, jako by chtěl ještě jednou spatřit podivné tvory, kteří ho přes noc drželi v zajetí. Po snídani vyjel Jemenka na hřeben Vysočiny a rozhlížel se po údolí. Ukazoval na jího východ, kde mlhavý pruh ještě skrýval pohled na obzor. Když prorazilo slunce, vděčně jsme je pozdravili, neboť zvedlo šedý závoj ze země a ukázalo nám tmavé obrysy hor. Olegu Ivanoviči, vidíte? Tam, v dáli, tam se zvedá Surungan, volal Jimenka. Geolog hleděl mlčky na obzor, pak zajel k tunguskému lovci a podal mu ruku. Na tento němý projev díků Jemenka schromně pravil. Nemáte za co děkovat. Zatím jste nic nenašel. Čeká nás ještě perný kus cesty. Vzdušnou čáru vzdálenosti do hor jsme odhali na 25 až 30 kilometrů. Ale tato míra platila jenom pro okřídlené tvory. Nám, kteří jsme seděli na koních, bylo záhy jasné, že se nám stěží podaří dojet k úpatí Surungamu dříve než večer. Olek se po dlouhé cestě zatím dotazoval, co vlastně znamená název Surungan. Lovec byl na rozpacích, neboť přesný výraz slova nedovedl vysvětlit. V řeči Tunguzu se nevyskytoval. Měl jen vzdálenou podobu se slovem sury, což znamená zlé. Geolog nahlédl do svého zápisníku a dodal, mám zde docela jasně poznamenáno, Surungan a zpěvavé H. A to mohou být jenom hory. Jsou to názvy různých hor? Spěvavé, zpěvavé, opakovali Menka. Zdá se mi, že dět vyprávěl o nějaké skále, která zpívala. Ale že by se tak jmenovaly celé hory, o tom nevím. A tu se ozval Čižov. A otázal se, zda Olek je přesvědčen, že písmeno H musí znamenat zkrátku pohory. Pro hory. Musíme je poznamenat ještě jednu věc. V ruštině se písmeno H nevyskytuje. Za názvem zpěvavé bylo napsáno G, Gora. Jelikož se v ruštině hora jmenuje Gora, bylo toto písmeno považováno za zkratku pro horu. Třeba jde o něco jiného, nemyslíte? povídal Čižov. Proč by však dět označoval pouze jedním písmenem něco, co lze těžko rozluštit? Ži to psal pro mého otce? Možná, že to byla jen připomínka toho, co váš otec věděl, mínil Čižov. Tucet čárek, půl tustu počkrdnutí a několik poznámek knize Puškina, to je věru hubený návod k hledání pokladu, konstatovala Tamara. Zakreslil jsem na nejpodrobnější mapu této části Sibiře, kterou se mohl sehnat, přesně souřadnice polohy místa označeného kruhem. Kromě toho jsem našel v otcově zápisníku popis místa, které s dědečkem několikrát navštívil. A to nám rovněž může být i vodítkem. Já se spolehám ještě na něco jiného, zvolal najednou Jevenka. No tak to stojí za poslechnutí, pobízel ho Olek. Dnes je předčasné o tom mluvit. Teprve na místě musí ověřit mu svůj předpoklad. Spoléhám totiž na starý zvyk našich lovců, že značkovali cesty do odlehlých míst Tajgy. Můj děda, v tom byl puntičkář, značkoval na lovu i spády sobolů. Myslím, že tak důležité místo, kde šlo dokonce o poklad, bude důkladně označeno. To bych pochyboval, prohodil jsem. Radši zlata nebudou přece zřizovat ukazatele, jak nejrychleji a nejsnadněji přijít k výskytu drahoceného kovu. Zapomínáte, anebo vůbec nevíte, Rudolfoviči, že lovci mývali různé druhy značek. První byli dorozumívací, jiné určené pro druhé lovce kmene. A konečně měl každý lovec své tajné značky jen pro sebe. Ty znal obvykle jenom jeho nejstarší syn. A já myslím právě na tyto značky. Dnes se jich téměř již nepoužívá a proto ani já je všechny přesně neznám. Ale byl jsem však tak prozíravý, že jsem si je obkreslil doma, než jsme se vydali na cestu. Doufal jsem, že mi usnadní cestu tajgou a zatím jsem jich našel za celou dobu jenom sedm. Ale i to stačí. Vím aspoň, že všechny dědovy značky ještě nesmil déšť a že ani nezarostly mechem. Jemenka otevřel brašnu a ukázal nám v malém sešitu asi 50 značek jazyka tajgy. Se zájmem jsme si prohlíželi podivná znaménka používaná sibirskými lovci. Některé značky byly určeny k zařezávání do stromů, jiné k vytesání do skal, nebo jako vzor pro složení určité figury z kamenů. Dvacet z nich bylo rodinných tajných cit pro vzájemnou pomoc nutil lovce tajgy upozorňovat ostatní jednak na nebezpečí, jednak jim ulehčit těžkou práci a námahu v surových životních podmínkách. Jak vidíte, tajné značky mého děda jsou jinak kombinovány než značky, řekl bych, veřejné. Doufám, že v Surunganských horách některé z nich najdeme. <kly> Postupovali jsme dále jen s velkou námahou. Cesta vedla nekonečně jednotvárnými houštinami, koně občas vázly v bažinách a my jsme sotva pletli nohama. Jeli jsme po úzké cestičce, vyšapané zvěří, napravo a nalevo na dosah stály zelené křoviny pralesa, neproniknutelné a spletené. Slunce sem sice nevnikalo, ale bylo tak horko a dusno, že potůčky potu se nám řinuny potěle ještě na spocenější koně. Museli jsme dopřát všem oddechu. Psi rozhrabávali půdu, aby ulehli na chladnější vrstvu, koně se otírali o stromy a pak se váleli, kdežto my jsme se snažili větvemi a kouřem odhánět neodbitné houfy komárů, kteří se na nás svrhli. Trápila nás žízeň, nebo jsme po cestě vypili z poních láhví všechnu vodu a čaj, domnívajíce se, že dojdeme k řece, o které Jemenka tvrdil, že musí být blízko. Ale řeku jsme nenašli. Nikdo z nás nemluvil a každý toužil dostat se co nejdříve z tohoto zeleného pekla. Abychom ulehčili koním, šli jsme pěšky a vedli je za úzdy. Po dvouhodinové chůzi se náhle Jemenka zastavil, a celý rozčilený běhal od jednoho velkého stromu k druhému. Byly to dvě mohutné limby. Vytáhl svůj sešit, chvíli hleděl do něho a zklameně zvolal. Jdeme nesprávným směrem, musíme se vrátit. Jeho slova vyvolala u všech docela pochopitelnou reakci. Čižov nadával, starobor bručel jako podrážděný medvěd a Tamara spráskla ruce nad hlavou a svým křikem a to si poznal teprve teď? Helenka vzdychal. <kly> <kly> Byl celý zkoušení a dotazoval, dokazoval, že si cestu nespletl, ale cesta spletla jeho. No to je pro nás úplně hostejné, poznamenal Olek. Řekněte jen, z čeho soudíte, že jste zabloudil? Z těle zvětrlých a zarostlých rodinných značek na těch dvou stromech, pohleďte. Na mohutném kmenu bylo verito šest zářezů, které strom již částečně zcely. Mezi nimi byla sotva znatelná venitá elipsa. Co to znamená? Ptal se Olek. Jemenka nám podal sešit a ukázal na podobné, ovšem daleko výraznější znamení, pod kterým bylo napsáno Stůj nebezpečí, vrať se. Na druhém stromě byla jiná značka, podobala se kruhu a vedle ní byly dvě lomené čáry. Rozluštění v sešitu znělo Bažiny, Cesta úmyslně značkována pro klamání pobudů. Holek několik okamžiků přemýšlel, pak se jeho obličej rozjasnil a řekl skoro veselé, ale pánové, to přece také znamená, že jdeme po cestě, kterou šel můj děd s vaším dědem, když se jim už podařilo učinit důležitý nález v horách. Snad upravili tuto stezku sami, jen aby spletli nepovolané. To je ovšem důkaz, že jsme šli správnou cestou k určenému cíli. Jenom jsme přehlédli rozcestí, kde jistě bude varovné znamení a my jsme vešli do slepé uličky. Vraťme se, však jsme nic nestratili. Věru, věru, já jen pět litrů potu a dobrou náladu. Bručel starobor tak hlubokým basem, že jsme se rozesmáli. Znovu jsme se prodírali houštinami, které zahalovaly všechno kolem dokola vedro vzrůstalo, ať se slunce svažovalo za zenitu a jeho paprsky se dusily v husté zelené střeše nad námi. Cesta se nám vzála nekonečná. Jemenka, Čižov i Oleg bedlivě pozorovali stromy, zda na nich nespatří vytouženou značku. Už více než tři hodiny se namáhali, ale žádný strom neměl na svém kmenu žádné znamení. Ani stopu. Konečně neochotně se svěšenými hlavami, a jeden z nich klopítl, až podkova zazvonila. Jemenka se zastavila a ohlédl. Starobore, zdá se mi, že spíš sedle, zvolal vyčítavě. A tvá byla s tebou. Klopítá na rovné cestě. Nespím, i když mám přivřené oči. A mého koně taky nehalob. Zakopl o kamení. Prosím tě, kde by se zde v měkké půdě vzalo kamení, pochyboval Tunguský Kilovec. No když nevěříš, tak pohleď sám vybídl ho starobor. Jemenka nalenil. Seskočil z koně a když uzřel hromádku kamení v trávě, hvízdl tak hlasitě, že všichni tři psi se k němu přiběhli, ať se pletli před tím, kde si vzadu. Vyhráno, přátelé, volal, mám značku. Seskákali jsme z koní a šli si prohlédnout směrovku, o kterou zakopla unavená kobila. Jemenka rozhrnil trávu, vyřezal loveckým nožem, a před námi se objevila hromádka kamenů. Byly složeny do nepravidelného kruhu, z něhož některé vyčnívaly. Tunguský lovec je hlasitě počítal a konečně řekl: Devatenáct kroků na jih, aniž dokončil větu, rozběhl se a zmizel za tmavozelenou stěnou porost. Vrátil se za chvíli usměvavý a zvěstoval nám, že našel potvrzení své domněnky. Správnou cestu. Vedla třikrát devatenáct kroků, tedy asi 50 metrů jižněji od stezky, od které byla oddělena houštinami. Potvrdila to nenápadná značka složená z kamení. To dokazovalo, že zde před mnoha lety Ivan Fomič Feklistov s, s chatanginem udělali úctyhodný kus práce a upravili nahodilý ochoz zvěře tak, že ještě po 20 letech zlákal nezasvěceného jít falešným směrem. S námahou jsme vedli koně spletí stromu a křovin, až jsme vyšli na schůdnou cestičku, která vedla na východ. Naše únova byla rázem tatam. Jeli jsme rychleji a k večeru jsme dorazili k malému prameni, který stékal s tichým bubláním ze stráně do údolí, téměř celý schován pod zelenými úponkami. Ani jsme nepoužili nádobí. Nabírali jsme vodu prostě do dlaní a konečně utišili žízeň. Pak jsme se, si umývali ruce a dlouho chladili obličeje průzračnou osvěžující vodou, která napájela horský potok. Skrytý v prohlubni pospíchal bouřlivě se mění pěnící potok do údolí, jako by se nemohl dočkat, až se zase ztratí v zeleném labirintu nepřehledné tajgy. Dvě hodiny jsme se namáhali, abychom našli místo, odkud by bylo možné přehlédnout celou rozlohu krajiny. Ale žádné se nám nenaskytlo. Byly to sice nekryté plochy a zející holiny, ale výhled z nich sahal vždycky jen k příkře vystupujícím stěnám protější stráně. Teprve když se již stmívalo, dosáhli jsme nejvyššího svazu svahu této bujné zelené pustiny. Trny mnoha keřů bránili nám v jízdě i v chůzi, když jsme vystupovali na hřbet svahu. Konečně jsme tam stanuli a z mé hrudi se vydral unavený, ale šťastný vzde. Viděli jsme před sebou hory. Ano, Surunganské hory. Jejich vrcholy se ztrácely ve večerním šeru, ale přesto bylo patrno, jak mohutný masiv vrasovitých příkrovů a záhybů se před námi zvedá do výše. Hory nenápadně vystupovaly na své údolí a hlavní hřbet se táhl od východu na západ. Byl prorván několika průsmyky. Svahy, byly místy porostlé lesem, místy se zdály skalnatou pouští. Přes noc jsme na návrši nemohli zůstat. A proto jsme se rychle, jak nám dovolovala cesta, spouštěli po jižním svahu, až jsme dojeli na rozkošný palouk. Několik pramenků zručilo v trávě a štíhlé jedle zde stály jako vysoké obelisky. Místo prostany jsme dlouho nevybírali. Postavili jsme je narychlo na místě, kde jsme se zastavili, a po vydatné večeři jsme i hned ulehli do spacích pytlů. Po tak únavné a těžké cestě jsme si věru zasluhovali odpočinek a spánek, ale hory nám ho nedopřáli. V noci bylo úpatí Surunganu zřejmě rejdiště v různé havě. Na jedli, pod kterou stál náš stan, něco hlasitě tleskalo a potom příšerně zahoukalo, až Olek vyskočil ze svého spacího pytla a zbudil mě. Slyšíte? ptal se celý rozčlený. Když se ozvalo tleskání a houkání znovu, otevřel jsem oči do kořán. Něco podobného jsem věru ještě neslyšel, ale nemohla to být nic jiného než vír. Byl jsem nevrlý, že jsem byl vrušen ze spánku a proto jsem vlastně tě křikl: koš, ty tam nahoře! Holek asi tak náhlou reakci nečekal a zacouval. Přitom ve přes něco klopítl a chtěl se nikdy zachytit narazil však na nosný kůl stanu, kůl povolil a stan se nám zroutil na hlavu. Nad námi se rozlehl ďábelský smích, táhle houkání a pak vše zmaklo. Foj, ty proklatá, zvolal geolog a rozhrnoval stanové dílce. Způsobil tím však jen to, že vyvrátil i druhý nosný kůl a následkem toho nás stan úplně přikryl. Trvalo nám chvilku, než jsme se vyprostili, ale sotva jsme stáli na nohou, stihla nás další pohroma. Z noční tmy se vynořilo několik schrbených postav. A když jsme na ně křikli, zůstali stát. Věrný, věrný, volal jsem na jednoho z našich psů a zároveň jsem rozhazoval stanové dílce, abych se zmocnil své pušky. Ve vedlejším stanu se také probudili a někdo se ospalým hlasem ptal, co se stalo. Psi, kde jsou psi, křičel jsem. Lezou na nás strašidla. Ze stanu se ozval smích, Jeden z našich sousedů přeci jen ze zvědavosti odhrnul závěs a vyhlédl. Nevím, co viděl, ale za několik okamžiků vyskočil Jemenka ze stanu a zíral na postavy, které se ve tmě zdály docela fantastické. Stůj, nebo celým, velel hromovým hlasem Tungus Kilovec. Zahána svoření si však toho nevšímala a přibližovala se k nám. I ve tmě jsme rozeznali čtyři tvory. Před Jemenkou se zablesklo a hromová rána ohlásila, že se nezdržel a vystřelil. Táhlý řev mi mu byl odpovědí a když dozněla ozvěna rány, rozhostilo se ticho. Strašidla zmizela. Olek našel konečně svou elektrickou svítilnu a jasný snop paprsku ozářil místo, kde jsme před chvíli stáli před nesvanou noční návštěvou. V tom se také nečekaně přihnali naši psy kteří docela proti zvyku ani nejmenším zvukem, zvukem neprozradili, že lovili v tajze. Přiběhli k nám s proviněným výrazem, neboť dobře věděli, že se dopustili darebnosti, když utekli od stanů, které měli hlídat. Tak nezvedná nezbedná čelátko se touláte po tajze a naháníte na nás čertovi děti. Kdo vám to dovolil? plísnil jemenka neposlušné hafany. Ti se plazili po zemi k jeho nohám a tak silně vrtěli oháňkami, že zametali malé kamínky a halousky. Očekávaný výprask však nedostali. Jemenka jen každého psa slabým proutkem přetáhl po hřbetě a pak ho přivázal ke stanu. Prohledali jsme místo, kde záhadná stvoření stála, když po nich Jemenka střelil. Ale nenašli jsme nejmenší stopu barvy, která by nasvědčovala, že by jedno z těch postav zasáhl. Dohadovali jsme se, co to bylo za tvory. Čižov a starobor byli vše toho mínění, že nás navštívili rosomáci. Když to Jimenka tvrdil, že to byly veliké kočky, šelmy kočkovité. Snad nemyslíš na Irbisy, ptal se Čižov. Ti zřídka jdou tak v tak velké tlupě, leda, že by šlo o a jejich mláďata. A to právě mám na mysli. K tomu je nyní vhodná roční doba bukvice a žaludy začínají zrát, divočáci se stahují do rovin a krvelečné kočky je v následu, aby si pochutnali na některém seleti, které se vzdálí od klupy. Snad máte pravdu. Naši psi nezbedové jim zřejmě byli v patách a rodina Irbisů narazila na náš tábor. Větřili za sebou psy a před sebou měli něco, co jistě ještě nikdy neviděli. Byli na vahách, co učinit. A než se rozhodli, co by bylo bezpečnostní, bezpečnější, zahrněl výsel. Tu již nebylo času na úvahy a zbylo jen vzít nohy na ramena. Tak to asi bude. Ráno pustíme při postopě a teď si hledme, abychom se trochu vyspali.